Takže přátelé, ještě tady máme takový shot, upoutávku od pana doktora Petra Hampla, který vlastně dělal výzkum s tím panem profesorem Petrem Matějů, sociologem, k feministkám, protože já řeknu jenom větu k tomu, pořád je takový jako mýtus, že feministky jsou ošklivé, škaredé, hysterické krávy. Vyšlo vám něco takového? Nás to samozřejmě zajímalo, taky jsme tu hypotézu, měli jsme v tom i nějakou dávku, když to řeknu, zlomyslnosti. Ano. A ono v rámci toho výzkumu to bylo tak, že my jsme každého toho respondenta, muže i ženu, požadali, aby se oblékl jako na pracovní pohovor, kdyby chtěl se ucházet o práci. Mm-hmm. Takže tady nějaký kostýmek a namalovat se a tak. Mm-hmm. Pak jsme je fotografovali, nebo ty naši tazatelé je fotografovali, koupili jsme kvůli tomu foťáky, aby všichni měli stejný foťák. Mm-hmm. A pak jsme měli nějaké panely respondent, a pak jsme měli nějaké panely hodnotitelů, a ty hromádky, jako ty jako rozdělovali na různé hromádky. Mm-hmm. Takže každému byl přidělen jakýsi nějaký, když se to řeknu, jako score atraktivity. Od nejvíce atraktivních po nejméně atraktivní. A když jsme tedy to takové měli, tak nás zajímalo, protože jsme také v tom dotazníku měřili, nebo se lidi ptali na vztah k feminismu, mm-hmm. k politickému feminismu, to znamená na takové ty požadavky, jako třeba kvóty mm-hmm. pro ženy v představenstvech a podobně. Tak jestli to opravdu je tak, že ty ošklivější ženy mm-hmm. budou mít toho feminismu více. A ukázalo se, že tam není naprosto žádný vztah. Feministky jsou, myslím, politické feministky jsou vzhledově průměrné, jsou mezi nimi hezké, ošklivé. Mm-hmm. Takže přiznáme se, že nás to trochu zklamalo. Ano. Nicméně pak pana profesora Matějů napadlo ještě něco jiného. Ona tam byla v tom dotazníku tak otázka na sebehodnocení. Jak moc atraktivní si připadáte? A když jsme tuhle otázku, jak moc atraktivní si připadáte, skorelovali s otázkami na politický feminismus, tam nám vyšla opravdu silná korelace na vysokých hladinách významnosti, je to prokazatelné. Čím je žena ošklivější, tím je vyšší, nebo ne, čím je ošklivější. Čím si připadá ošklivější, nebo čím si připadá méně krásná, tím je vyšší pravděpodobnost, že bude podporovat politický feminismus. Mm-hmm. A pak jsme tam zkusili ještě jednu věc, a to je inteligence. My jsme tedy neměli klasické IQ testy, měli jsme test na pojmovou inteligenci a matematickou inteligenci. A jestli tedy to nějak souvisí s feminismem. Mm-hmm. A ukázalo se, že obecně mezi vysokoškoláčkami je větší příchylnost k feminismu, než mezi třeba středoškoláčkami, takže jako se vzděláním to stoupá. Ale pozor, když jsme každou tu kategorii vzali zvlášť, mm-hmm. takže mezi vysokoškoláčkami platí to, že s feminismem sympatizují spíše ty méně inteligentní vysokoškoláčky než ty inteligentnější, a mezi učnicemi to též, a mezi ženami s středním vzděláním taky to též. Mm-hmm. Takže v každé kategorii jde jaksi vysoká inteligence proti sympatiím k feminismu. To je zajímavé. A tam vlastně, já nevím, znáte nějaké hnutí femcelky, jak je incel, tak je femcelka. Ano. To jsou právě jako ženy, které si připadají ošklivé, a proto zanevřeli na muže, tak jestli to vlastně se teda feministky nerekrutují z těchto femcelek, které vlastně mají trošku nenávist k mužům, protože si myslí, že já jsem ošklivá, ty chlapi mě nechtějí, tak já jim to teď nandám všem, jako jo. Může to tak být, ale popravdě já třeba, co jsem viděl fotky těch femcelek, tak mi přišlo, že každá z nich, kdyby se pořádně namalovala a nějak hezky oblíkla, že by to byla prostě hezká ženská. Právě, že se tak možná jenom právě vnímají. Ano. Ale skutečně to, co tam je, mm-hmm. a to my jsme i naměřili, to, že někdo je atraktivní, tomu prostě poskytuje v životě výhodu. Jo, snadněji dostane práci, má pak v životě třeba bohatšího partnera, v práci je o maličku úspěšnější, jo, takže prostě jako nějakou životní výhodu to lidem poskytuje, ať chceme nebo ne. A že ti, kdo si o sobě myslí, že mají té atraktivity málo. To erotického kapitálu, že vlastně mají málo, si myslí. Ano, co si to myslí a myslí si to neoprávně často, ale prostě si to o sobě myslí. No tak ti se pak samozřejmě snaží předělat společnost tak, ano. aby ho nemohl používat nikdo. Jako by to bylo hnutí fakt jako resentimentu. Ano, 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 přesně tak. A možná teda i proti těm krásným ženám. Ano, je to i proti těm krásným ženám. Ano. Rozhodně ano. Protože že jo, vlastně vůči nim jsou v konkurenčním vztahu. Ano. A ona pak jako má ta ženská pocit, podívejte se tamhle, ta, která toho neumí vůbec tolik jako já, a už ji dvakrát povýšili, protože má veliký prsa a já veliký prsa nemám. Mm-hmm. A zase v tomhle tom, když ještě odkážu na paní profesorku Hakimovou, mm-hmm. tak ona třeba, když byla tady v Praze, měla prezentaci, přednášku, tak ona tam říkala, jakože mluvila jako k mladým ženám, a říkala jim, podívejte se, ty chlapi jsou agresivnější než vy, jo, oni si řeknou o zvýšení platu, vy ne.
máte jinou výhodu. Vy si můžete rozepnout ten knoflíček, uh-huh. oni se rozepnout nemůžou, uh-huh. no tak toho, tak prostě je to vaše biologická výhoda, s ním pracujte. A normálně jako pozbuzovala, aby se chovali takhle, což že z hlediska jako čistě funkčního asi má smysl. No ano, ženské zbraně. Ano. Tancelky. Jo, že teda ošklivé ani často nebyly, ale jenom si to mysleli, takže byly zakomplexované a měli pak potřebu. Mně připadá, jestli znáte film, který se jmenuje Pravdivé lži. To asi neznám. Je to akční film s Arnoldem Schwarzeneggerem. Mm-hmm. A on tam má manželku, která v první polovině filmu je taková ta šedivá myš, která je zakomplexovaná, že její manžel je tajný agent a mm-hmm. protože hodí s agentkami a tak. A potom v půlce filmu si sundá brýle a namaluje se a rozpustí si vlasy a druhou půlku filmu je ona ta nejvyšší sexbomba a aha. jako ty bondovské tajné agentky. Jo. A skoro už ty femcelky připadají, že jsou jako ta herečka, co hrála v Schwarzeneggerovu manželku v první části toho filmu. Ano. Že tam je ten potenciál, ale prostě nikdo jim to možná neřekl, nikdo jim neřekl, že jsou hezké, nebo prostě jim neporadil, co s tím dělat. Takže zase ta píseň Zanedbaný sex. Nakonec ano. Ano, je to tak. Že kdyby poznali nějakého muže, který je uspokojí a budou si s ním připadat jako krásně, tak já bych možná řekl v tomhle případě, jako, že nejde jako tolik o ten sex, ale o ten pocit. Jasně. Jsem pro někoho důležitá, žádaná. Někdo mě miluje, jsem žádaná. Ano. Protože ty femcelky můžou mít ten sex na jednu noc, ale to jim nestačí, oni chtějí jakoby ten vztah. Že? Ano. Že jsou žádané právě, že jsou milované a tak dále. No ale zase bych řekl, jestli tady chceme, aby bylo dost mužů, kteří budou ženám říkat, že jsou žádané, potom pozbuzují maskulinitu a pozbuzují mužské chování. Mm-hmm. Protože při vší úctě homosexuálové ani transvestiti, že tu hru vyhrát nebudou. Ano. A muži s nízkou maskulinitu taky ne. Ano. Takže tohle byl pan doktor Petr Hampl. A snad přijde i do debatního deníku.